Čauky! Dneska se podíváme na kauzu Paflik a jeho nachytání Mikýřem. Mikýř nachytal několik influencerů svojí fiktivní cestou do Číny. A pojďme na to. Co se dělá prdel tam? To někomu není divný. To jsou idioti. A s tomu není nějaký mediální program. A grand finále. Abychom měli jasno, tak Mikýř vytvořil falešnou cestovní kancelář. Oslovil 40 influencerů s nabídkou placené spolupráce cesty do Číny za účelem propagace země. Na schůzkách byli influenceři žádáni, aby podepsali smlouvy a předstírali nadšení z čínského režimu. Někteří influenceři, včetně Paflika, se po zveřejnění videa ohradili a zvažují právní kroky. Je alarmující, jak snadno někteří influenceři nabídku přijali bez důkladného ověření. Zajímavé je, že Paflik v minulosti kritizoval podobnou situaci a nyní se sám v takové ocitl. Jak je možné, že někteří nepoznali, že se jedná o propagandu? Teď si řekneme, jaký společenský přesah to má. Někteří influenceři mají obrovský vliv na veřejné mínění, zejména mezi mladými lidmi. Tato kauza ukazuje na potřebu zvyšování mediální gramotnosti jak u influencerů, tak i sledujících. O mediální gramotnosti si povíme na konci videa. Chceme, aby vaše cesta byla bezstarostná, vše plně hradíme. Těmito slovy lákal Mikýř české influencery na propagandistickou cestu do Číny. Potom je natočil skrytou kamerou a teď záběry baví celý internet. Jedním z lidí ve videu je i Pavel Paflik Mareš, který je teď se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, jsme se dostali hned k tomu jádru půle, jak se říká, když jste tady dal tyhle záběry. Vlastně ta část, která tím internetem je nejvíc šířená, vlastně úplně v konci toho nějakého meetingu, který jsme měli asi hodinovýho, kdy nám říkali, že tam jsou určitě situace, které můžou a nemusí nastat během toho výletu a potřebuji si ověřit, jak budeme reagovat. Jo? A já cestuju hodně, to klidně lidi, co mě znají, tak ví, že já cestuju všude možně po Evropě, po Americe a tak dál. A prostě miluji cestování, takže to byl i důvod, proč nás tohle zaujalo. A zároveň přesně jak nás oslovili, že oslovují influencery kvůli tomu, že to dříve nabízeli ta fiktivní agentura, že teď víme, že fiktivní, předtím jsme si mysleli, že jako je to normální, tak nám přesně tady poslali, že dříve to nabízeli studentům, ale že oslovují. No, když tak na to koukám, tak je vidět, že Paflik je poněkud nervózní. Moc mu to vyjadřování nejde. Influencery, protože ti nebyli před tou kamerou. Celá vlastně tato věcná dovolená, jak tam říkali, tady máme celý itinerář, byla koncipovaná tak, že máme navštívit ty památky, pak vám ukážu všechny, s tím, že oni nás budou 3-4 hodiny denně natáčet, protože, jak oni říkali, že Číňani prostě jezdí všude po světě a ona Čína chce propagovat ty památky pro Číňany. A když tam byli Evropani, tak to bylo všechno v tom videu jde vidět, ale co teda tam děláte? Jako teď, když to vidíte zpětně, tak jako co to je? Hele, co to je to tak, že nás prostě zmanipulovali do toho, že jsme nějakým výběrovým řízení, protože to nebylo, takže se jdeme na tu cestu, to bylo tak, že ten klient si vybírá více influencerů, takže tam jsme vlastně na takovém výběrku, prostě že se nám ozvou, že se jim líbíme tohleto. To mysleli jste si, že pojedete na plně placenou cestu do Číny v ten moment? No, spíš zdarma, no, jako neplně placenou, takže to je nějaký honorář za plně uhrazenou. No. Pokud si to pamatuji dobře, tak si vzpomínám, že jste měli mít denně nějaké kapesné. Takže tohle, co povídáš, není tak úplně asi pravda, že? Ano, jasně. Takže s tím jste do toho šli, že pojedete do Číny zadarmo. No, přesně tak, ano. No a co teda na tom videu děláte, když se tam radujete z vítězství Číny komunistické, nebo tam mluvíte o náměstí nebeského klidu, tak jako co to je? Teď, když to vidíte zpětně. Když to vidím zpětně, jak jsem vám říkal předtím, oni nám prostě řekli, jak byste se choval v těch situacích, kdyby nastaly. To vůbec nebylo koncipované tak, že my tam máme něco takového dělat, jakože na těch záběrech. Celý ten itinerář byl prostě v nějakých národních parcích, velká čísla, tohleto. A já třeba jsem v castingovce, chodím na castingy na různé reklamy a tam kolikrát děláte jakože mnohem stupidnější věci, než se přesně radovat spáření pant nebo tak. A jo, jenže o ty pandy nejde, viď? Ale to se za chvilku dozvíme, o co vlastně všechno jde. Takže v tu chvíli nám to prostě ani nepřišlo nějak divný. No, proto jsem se ptal na to, jestli pro peníze vlastně uděláte cokoliv, jestli kdyby vám tam řekli x dalších věcí, tak byste to tam udělal. Tak víte co, my jsme byli oslovení jako nějaký, dá se říct, herci. Takže Paflik tvrdí, že je vlastně naprosto v pořádku propagovat čínský režim jakožto herec. Prostě jsme vystupovat, měli jsme být natáčení při běžných činnostech a proto, jak říkám, je to stejně, jako když jde člověk na casting a řekne mu, hleďte si teďka kočičku, která tady není, tak a za mě okejte prostě nebo jako blbost, když jdete na casting třeba na produkt, který bude už granule pro kočku, tak tam děláte něco s nějakou fiktivní kočkou, pak nečekáte, že ty záběry potom někde budou venku. To znamená, že vlastně vy jste obsahově neřešil, co tam děláte. Bral jste to jako casting? Bral jsem to prostě casting, bral jsem to, že přesně z té komunikace, že řekli, hele, studenti prostě nebyli před kamerou, proto jsou influencery. Já stejně jako já chodím přesně na ty castingovky, nedělal jsem komparzy, moje přítelkyně byla taky v televizních shows, takže prostě kamera nám není cizí, takže vůbec jsem to jako nebral nějak, že děláme něco takhle. Ukážu vám jednu fotku. Zajímalo by mě, jestli znáte. Tak to je ten Tiananmen Square, že jo? Ano, ten náměstí nebeského klidu, to vlastně. Kde byl potlačený ten protest studentů. Ano. No. A co jste viděl na tom castingu? Já jsem to viděl co vůbec, ale tak. Aha, takže ty víš, co to je. Tak nebylo by spíš lepší tvrdit, jako že vůbec netušíš, o co se jedná, že nevíš, kdo to byl, nebo že jsi to až teď dostudoval, ale ty si to věděl?
To trošičku je blbý, ne, když jsi věděl, o co se tam jedná. To přirovnal, je to asi tak, já třeba jezdím často do Kosova, jeden můj nejlepší kamarád je kosovský Albánec. A tam, že je prostě islám a tohle, tak když jdu prostě do mešity, tak tam, že respektuju ty pravidla, které tam jsou, nedělám tam nic, co by se nehodilo, takže já jsem to bral tak, že nám to říkali, že prostě jenom aby se nestala nějaká nepříjemná situace, prostě takhle, jak se chovejte, vlastně to, že oni jsou prostě ty naši nějaký guides, nebo vlastně průvodci. Vše dělal, protože si myslel, že oni jsou průvodci, co mu chtějí jen poradit, jak se nedostat do problému. Moje otázka zní, jak blbý musíš být, aby tě napadla takováhle výmluva? A že vlastně člověk se nechce dostat do problému, to je stejně jako když se ocitnete v tramvaji plný Spartanů, jste slávista, tak asi nedostanete takhle nekážete slavistický dres. Já jsem to vůbec nebral, tak já jsem to bral, že prostě jenom nechceme, nikdo nechce zbytečný problém, když někde v zahraničí. A to přece nebylo o problémech. Vy jste tam říkal, že náměstí Nebeského klidu je harmonické místo. Tak to jsme jenom četli scénář, to jsme měli věty, které jsme měli číst, jo. Tak říkám, Dobře, je to v hodném momentě, kdy tam zabili 10 000 lidí? jak říkám, pro nás to byl jako casting a my jsme to prostě hráli, to bylo. My jsme to hráli. Je to samé, jako kdybychom hráli ve filmu. To nemyslíš vážně, že nepoznáš ten rozdíl, viď? To byla prostě hraná role. Je vhodné i v takovém kontextu představovat oslavy vítězství komunistické strany nebo předstírat to, že se díváte na Mao Tse-tunga a jeho sochu a obdivujete ho? Ať už je to casting nebo není, jsou to prostě lidé, kteří za sebou mají miliony mrtvých. Tomu rozumím, ale je to stejně, jako kdybyste šel na casting na nějaký film a měl byste tam hrát, dejme tomu, druhou světovou válku, hrál byste tu špatnou stranu. To je prostě, říkám, tohle my jsme měli napsané věty, přesně jak na castingu, řekli mi, přečtěte nám toto, dejte tam takový leton. To znamená, že když budete na nějaký casting, který bude placený, tak uděláte opravdu cokoliv? Pokud jsem jako herec, tak ano, my jsme na to celá ta cesta, my jsme měli být jako herci, my jsme tam vůbec neměli, vůbec nikde v žádných podmínkách nebylo nějaký naše výstupy, my jsme tam prostě byli jenom jako herci. No. Tohle, takže to znamená, že ano, ale Čína i tady ten masakr to je reálný, to přece není film. To není film, ano, ale pokud já dostanu stejně jako druhá světová válka, není film je reálná a je o nich měl film, a pokud dostanu nabídku hrát, prostě třeba, pokud hrát třeba Němce z druhé světové války, dostanu nabídku do filmu a budu tam chtít být jako herec. Stejně jako můžete dostat nabídku hrát. Jo, takže ty nechápeš ten rozdíl. Ano, to nebylo asi dostatečně zjevné, že to není herecký výkon číslo 1, viď? Ty už jsi si připravil, jak budeš dělat gikovačku za Oscara, co? Nevím, můžete dostat nabídku hrát přesně ultras fanouška. Vy jste dostal nabídku hrát v propagandistických videích Číny, v reálné Číně, která má reálné koncentrační tábory a tuhle historii. To přece není jako hrát ve filmu z druhé světové války. No, já vám to povím, že vy se furt chytáte přesně tohle, co jsem říkal, že se týká internet. Těch posledních 5 minut, kdy jsme reagovali na nějaké situace, se vůbec nemělo být. Takhle, ta schůzka měla hodinu a posledních 10 minut tam byly tady ty předehrané ukázky. Ano. Jo, a to byly přesně, jak vám říkám, že to bylo, že jsme si probrali ten itinerář, který tady se vám vytiskuje, takže vám ukážu itinerář a nevidím tam nikde, jo, OK, tak máme tady prostě pekingské ikony, máme tady prostě vždycky tradiční jídlo, tradiční památky, velká čínská zeď. Jo, tady vůbec nikdy nevidíte nějaké tyhle věci, které jsou vytržené z kontextu a prostě propíraný tam médiama. Terakotová armáda. A to jsou čím je to vytržené z kontextu, protože ta schůzka nějak probíhala a na závěr té schůzky vám říkali, můžou tam nastat takové situace, pojďme si je přehrát. A vy jste na ně nějak reagovali. To přece není vytržené z kontextu, to tam je ukázané. Však jasně, ano, ale tak když se jak jsem říkal, stejně jako jsem vám přirovnával, to je stejně, jak byste teďka řekl, my jsme na stejnou spolupráci letos na Maledivy, jo, byli jsme tam s cestovkou, která je taky spolufinancována maledivskou vládou. Maledivy, tam je islám, my jsme tam byli třeba během Ramadanu. Tak to je stejně, jak byste teďka řekl, že to, že moje přítelkyně nemohla na pláž bikina, že se musela zahalit, jenom kvůli tomu, že respektuje nějaký místní pravidla. Tak Jako vážně právě srovnal to, že respektuje Ramadán s propagandou čínského režimu? To opravdu ten člověk nechápe rozdíl, nebo jen tak hloupě se vymlouvá? byste řekl, že teďka propaguje islám. To přece nedá vůbec smysl. Tak je rozdíl mezi tím, že respektujete místní kulturní zvyky a mezi tím, když propagujete to. Ale my to nepropagujeme. Kde to propagujeme? No, v rámci... Oni nám řekli, tahle situace může nastat. Jak byste se zachoval v této situaci? Je potřeba, abyste se chovali takhle. My jsme tam byli s tím, že jsme herci na castingu. No ale herci na castingu, kteří pojedou natáčet propagandistická videa. No jak tak koukám, tak musím uznat, že moderátor s ním jedná dost profesionálně. Ale stejně je znát, že nedokáže uvěřit, co padá z toho člověka naproti. Jestli to není jen troll, je neuvěřitelné, že si paflik myslel, že mu takovýhle rozhovor pomůže. Zatím to spíš vypadá, že je schopen udělat pro peníze všechno. Jak podle vás vypadá propaganda čínská? Nemám s ní jako teď ano, asi zkušenost, ale nemám s ní dávno zkušenost. No, jak si to představujete, že by to vypadalo? Jako jak nemáš zkušenost, co to meleš? Honzi Michalkovi si výčitky neodpustil. Ale no tak, jak nemáš zkušenosti? Kdyby to skutečně mělo být propagandistické video? Ale proč tady máme o propagandistickém videu? My jsme se bavili o tom, my jsme to brali tak, jak nám to bylo prezentované. Že my budeme navštěvovat všechny ty věci, na které se můžete podívat. Tohle je přesně itinerář, který jsme dostali. Jo. Co, že tam máme možná tam je ten Tiananmen Square, to je jedna z těch věcí. Všechno ostatní, jak vidíte, jsou přírodní nebo kulturní památky. Čínský ostrov Tajvan? Ano, jasně, naše blbost. Nezamýšleli jsme se nad tím, viděli jsme tam trapas, stane se. Ano, chyba. Každý člověk udělá chybu. A Tajvan. No alespoň, že jednou jsi schopný přiznat, že je to tvoje chyba a že k ní něco nedošlo. Jasný, ale nezapomeň říct, že člověk dělá chyby, to se nesmí opomenout. v tomhle tom já třeba si nemyslím, že
je něco špatného na to navštěvovat Čínu. Čína je země, kde bych se rád podíval, už dlouho dávno bych se rád podíval do ní a i po tom incidentu, až budu mít se podívat do Číny, já se tam podívám. Já jsem po životě letos byl v Asii, byl jsem v Malajsii, Thajsku a Maledivách a mně se tam extrémně líbilo. Chci navštívit Vietnam, chci navštívit Japonsko, chci navštívit i Čínu. No ale ano, navštív si Čínu klidně, kdy chceš, ale jako turista, ne jako placený influencer, který podporuje čínský režim. Jo, přeci to, že každý rok tam do Ameriky, to neznamená, že protože tam do Ameriky, že souhlasím s tamním režimem. Člověk může mít výhrady, to, že tady jdou turisti, a tak si taky nemusí líbit, kdo vládne. Přece. No je rozdíl mezi tím, když tam jdete jako turista, když vám tu cestu hradí ta vláda. Ale to jsem říkal přesně s těma Maledivama. My jsme to měli taky plně hrazený. Co by se muselo stát, abyste takovou spolupráci odmítlo? Třeba tady tu, jako, co by se tam muselo stát, abyste řekl, že to dělat nebudete? No přesně to, co se vám snažím celou dobu tady vysvětlit, že my jsme tam byli osloveni jako herci, jsme byli osloveni jako, že oni si budou natáčet videa, které budou potom někde v obchodácích pro Číňany. Přesně jak je to tady v tom e-mailu, že chceme Číně a jim o tom ukázat, že se jejich země je turisticky atraktivní i pro návštěvníky z Evropy. Tak nám to představovali. Tak jsme to brali jsme to tak, že OK, 3-4 hodiny se nás budou natáčet při běžných věcech, tak to připomíná samotáře, že jak si tam Japonci chodili se podívat, jak je klasický český lid. Nemáme psa, pořídíte psa, asi znáte ten film. Jo, takže s tím jsme to brali, byli jsme jako herci. A jak už jsem vám tady říkal, už vám to říkám po třetí, že jsme byli jako herci. A je to stejně, když dostanete roli, čtete scénář, je to stejně jako casting. Jo? Dobře, ale samozřejmě, pokud se nad námi udělal vaši otázku, tak určitě tyhle věci, které jsme dělali v rámci castingu, v rámci toho, že nic z toho, s tím se nestotožňujeme my. Já chápu jeho postoj k situaci, ale prostě proč neuzná, že byl debil, který nad tím vůbec nepřemýšlel a nedošlo mu, jaký vlastně podmínky podepisuje. K tomu by stačilo přislíbit, že se od teď bude edukovat o mediální gramotnosti a odpovědnosti, protože dle původního videa bylo naprosto zjevné, že se jedná o propagandu. Vlastně to bylo inscenované tak, aby to tak vypadalo. Přesně tak, jak to popisoval Honzi Michálek. Jako osoby. Jsme tam byli jenom jako herci. Ano, takže si říkám to už když jsme byli jako herci, ale samozřejmě nic z tohohle, co se tam dělo, by se nedělal jako já osoba a určitě bych se s tím nespojoval a určitě bych se to nedával někam ven na své sítě. Dobře, teď si tohle odpovídá na naši otázku. To, co popisujete, je to, co tomu předcházelo, a pak ta schůzka měla nějaký průběh. A mimo jiné jste tam podepsal smlouvu, ve které jsou zakázané jakékoliv zmínky o nezávislosti Tajvanu, jakékoliv zmínky o protestech na náměstí Nebeského klidu, jakékoliv zmínky o situaci Tibetu a ujgurských autonomních oblastech nebo používání symbolů nebo hesel související s demokratickými hnutími v Hongkongu. A tohle jste podepsal. To není jako náznak toho, že by se mohlo jednat o čínskou propagandu. Za mě to je stejně, jako jsem vám říkal, když jezdím, stejně jako jak říkám, že cestuju všude, vůbec nerozlišuju ty věci, stejně jak jezdím do Kosova, tak jezdím do Srbska a asi nebudu chodit po Srbsku s vlajkou Kosova na tričku. To je normální, stejně jako nebudu po Kosovu, po Prištině chodit s vlajkou Srbska. Jsou prostě určitý věci, kde jsou nějaký politický prostě takovýhle dramata, vyhrocený situace. A člověk, pokud tam je jako turista, pokud se poznávat tu zem, pokud chce se dívat na ty památky, prostě chce ji navštívit, tak přece nemusí se angažovat politicky. A jasně, že když zvlášť je to přesně nějaký takovýhle režim, který je prostě ne tak u nás, že tady máme celkem jako, že si můžeme dělat, co chceme, tak přece nechcete se dostat zbytečně do problému. Nebo vy, kdybyste jel do Číny, tak byste tam se přesně jako začal bavit o takovýchhle věcech? Určitě ne, protože nechcete zbytečný problémy. Kdybyste na tu cestu jel do Číny a jel byste třeba do provincie Xinjiang, kde jsou koncentrační tábory, a vy byste tam jel, ukazoval byste tam hezkou přírodu, natočil byste tam video, říkal tady. Já bych to natočil, jsme žádný video neměli. Tak si povíme v krátkosti něco o mediální gramotnosti. Proč je důležitá? V době, kdy se na nás valí stovky zpráv denně, je klíčové se zastavit, přemýšlet, odkud ta informace pochází, proč ji někdo sdílí. Je to ověřené? Umět se v chaosu zorientovat a udělat si pořádek je klíčové, abychom předešli různým dezinformacím a manipulacím. Ověřujte zdroje a nebuďte jako Paflik. Tímto se s vámi loučím, děkuji za zhlédnutí a budu moc ráda za like, odběr, napište mi něco do komentářů, třeba co si myslíte vy a ahojky!